Celkem 4 projekty z oblasti životního prostředí budou podpořeny z evropského operačního programu Praha Pol Růstu. 2 z projektů se zaměří na čistotu a kvalitu vody v nádrži Švihov. Ta slouží jako zdroj pitné vody pro Prahu. Projekt se bude zabývat sledováním a studií, analýzami výskytu cizorodých látek v povrchových a odpadních vodách, v povrchových vodách v povodí vodárenské nádrže Švihov a v komunálních odpadních vodách na území hlavního města Prahy. Díky analýze bude možné sledovat, jestli se ve vodě nenachází zdraví škodlivé látky. Ten systém bude fungovat online a měl by fungovat tak, že by v podstatě mohl nám v reálném čase říkat, jestli to je v pořádku nebo ne. Další projekt se zaměří na čistotu Švihovské nádrže. Vznikne matematický model z dat Ústavu hydrometeorologického a výzkumu ochrany půd. V rámci tohohle z toho modelu by nám mělo vyjít, jaké jsou největší zdroje znečištění v tom povodí a souběžně bychom měli se pokusit navrhnout scénáře pro ty jednotlivé zdroje tak, aby vlastně výsledná koncentrace z jejich odtoku nevedla k tomu, aby nádrž zakvétala. Budeme vycházet z tvrdých dat, se kterými jsme schopni pracovat a na základě těch tvrdých dat přijímat reálná opatření, která povedou prostě k reálným výsledkům. Viděli jsme to třeba na tom posledním modelu, který ukazoval, jak by teoreticky vypadalo znečištění přehradní nádrže Švihov, kdyby v jejím okolí byly jenom samé lesy. Teoretická úvaha, ale ukázala v podstatě to, že znečištění se dá výrazně omezit. Po skončení projektu by tak voda v nádrži Švihov na řece Želivce měla být čistější a pod lepší kontrolou. Lukáš Kubát, Televize Praha.